Prima Max vám v dubnu přináší to nejlepší ze světa filmu. Právě včas. Kristen Stewart zazáří v roli princezny Diany. Řekněte, že mi není dobře! Vstříc životnímu dobrodružství se vydá Pierce Brosnan. Naše vojska bojovala odvážně! Eva Green ovládne svět kouzel. Říkáme jim netvoři. Svrhnout módní impérium se pokusí Lady Gaga. Naše jméno, Broučku. A Brad Pitt, coby tajný agent, musí splnit důležitý úkol. Jdeme hned. Strhující příběhy po celý duben. Na Max.